Ahoj, vítáme vás u pravidelného nedělního videa od nás z domova, samozřejmě jak jinak než s Robertem. Ahoj, zdravím. Na začátek jako vždycky připomínám, pro jídelníčky, tréninkové plány, spolupráce, suplementační plány můžete psát jak mě, tak samozřejmě Robertovi, to všichni znáte. A nezapomeňte sledovat také naše Instagramy supertrener.cz. Nikčifit. Ano, a odebírejte kanál YouTube supertrener.cz. A nezapomínejte používat slovový kód supertrener5. Při objednávkách na kulturistika.com na produkty Life Extension a Promin. Všechny odkazy najdete stejně v popisku videa. Je tam i odkaz na základní suplementaci, pokročilou suplementaci, anti-aging, je tam všechno. Je stačí jenom si rozkliknout popisek videa. Přesně tak, takže na úvod jsme zase všechno vyčerpali, jako vždycky, a teď už jdeme teda k samotnému tématu. A téma dnešního videa je dieta versus objem, takže si to všechno rozebereme, řekneme i z našeho pohledu třeba v jakém období se lépe cítíme a proč. A jdeme na to teda. Takže první bod. Kdyby si měl říct nějaké základní věci ohledně stravy, které se liší v dietě oproti objemu, protože to je často pokládaná otázka, mně i chodí otázky, třeba když mám otázky odpovědi na Instagramu, co jsme změnili, když jsem šla do diety, naopak, co se mění, když jdu do objemu. Takže kdyby si měl vypíchnout nějaké základní věci ohledně stravy, tak co by to bylo? Kalorie. Kalorie. Můžeme skončit. Takže především se liší, hlavně v tom příjmu kalorickém se liší ten objem od té diety. Takže, protože v té fázi růstu se samozřejmě snažíme přijímat víc, než vydáme, aby jsme zabezpečili dostatečný příjem těch živin pro nárůst té svalové hmoty. A pak samozřejmě v té dietě jdeme do kalorického deficitu, aby jsme zase měli menší příjem než výdej, aby jsme zabezpečili to spalování toho tuku. Co se týče těch makér, já většinou, teda budu to brát ze svého pohledu, samozřejmě těch přístupů je víc, takže to rozdělení makér je individuální věc. Mně sedí držet vysokobílkoviny, ať už v objemu, tak v dietě. Hraju si vlastně de facto jenom se sacharidama a s tukama. To je asi tak všechno, že samozřejmě potom v té dietě jdou hlavně sacharidy, snižuju víc sacharidy a tuky. A v objemu naopak. No vlastně to tež. Bílkoviny mám pořád vysoko, tak mi to sedí, tak mi to vyhovuje. A potom vlastně hýbeme jenom teda se sacharidama převážně a potom s tukama. Každopádně je třeba říct, že v tom objemu, pokud máme dostatek všech makér, to znamená i dostatek sacharidů, tak není nutný chodit s těmi bílkovinami tak vysoko jako v dietě. Protože tělo je využije díky sacharidům, takže nemusíte jít úplně nějak extrémně vysoko. A třeba to dělám i tak, že třeba když mám třeba vyšší příjem sacharidů v určitý den, cyklu ty sacharidy trošku i v objemu, to znamená, když zvýším sacharidy, tak maličko snížím ty bílkoviny a naopak, když v netréninkový den třeba snížím ty sacharidy, tak zase zvýším ty bílkoviny. Když to v dietě je ten vysoký příjem bílkovin žádoucí, protože chybí ty ostatní makroživiny a pokud chceme udržet tu svalovou hmotu, tak by tam měl být dostatek bílkovin. A je už využijeme, takže tím pádem by tam měl být ten příjem vyšší. A v každém případě, i když mi chodí dotazy, kdy mi teda začíná příprava a podobně, tak dal by se říct, že příprava je celoročně, není to jenom od nějakého datumu k datumu, ale je to vlastně celoročně, akorát se hýbe s těma makrama, že se snižujou, zvyšujou, ale jinak, co se týče objemu nebo diety, tak je to prostě, je to pořád příprava. A není to tak, že bych měla mít přípravu teda nějaký 4 týdny před závody a pak na to kašlala. Prostě ta příprava je pořád, akorát se mění poměr, nebo poměr, číslo v těch kaloriích, takže... A hlavně i jídlo zůstává stejný. My vlastně jíme celoročně pořád stejně, takže neznamená to, že teda objem, že to je objem, že budeme obžerství nějaký a objednávat si pizzy a hamburgery a tak dále, ale míní se jenom ten příjem těch základních pořád, jak jsem to už říkal kolikrát, stavíme na základních potravinách, které by tam měly být a mění se jenom množství těch základních potravin. To znamená, samozřejmě v objemu si trošku víc dovolíte, můžete si dát kečup, můžete si to dochutit podle sebe. Dáme si občas i majonézu třeba k masu, když potřebuju tam darovat trošku ty kalorie, což jsem ukazoval taky. Takže samozřejmě to nemusí být to jídlo v tom objemu tak striktní. Ale to, co se týče těch základních živin, jako jsou vejce, maso, rýže, brambory, losos a tak dále, tak mi vlastně pořád ten jídelníček právě v té jednoduchosti je síla, protože máte přehled. To znamená, že držet celoročně
de facto stejný jídelníček. Ono se zdá, ale ono je pestrý, protože tam máte víc druhů masa, máte tam různé přílohy, zelenina a tak dále, plus do toho používáte spoustu suplementace pro zdraví, takže tím se to vyrovná. Takže stavit na těch základních potravinách po celý rok a jenom měníte jejich množství. Takže někdo třeba čeká to, že třeba v dietě, a pak chce odskočit z diety do objemu a že mu pošlete najednou jídelníček na guláši a že si může dovolit víc a těší se na to a přitom dostane stejný jídelníček, akorát jiný kalorie a v jiném množství a samozřejmě si může trošku, jak jsem říkal, trošku ulevit v tom, že to nemusí být tak striktní a může se to různě dochucovat. Často mi i chodí dotazy třeba, jestli děláme zdravé recepty ve smyslu, jestli děláme třeba nevím, cuketovou pizzu a tady ty věci, tak to mi teda upřímně vůbec nezařazujeme do jídelníčku. Jak říkal Robert, tak ten náš jídelníček se skládá z pár základních potravin, které točíme stále dokola a žádný takovýhle zdravý recepty nezařazujeme. Neříkám, že je to špatně, kdo se třeba věnuje jenom, nebo chce se věnovat jenom zdravému životnímu stylu, tak proč ne, takhle si to nespestřit, ale pokud prostě jedeme na ty výsledky, tak tam asi to není úplně... asi není to úplně špatně, že jo, ale mnohem hůř se to i započítává potom třeba v tom kalorickém příjmu, protože že jo, ten recept se skládá z několika surovin, ingrediencí, takže potom je to složitější i pro to započítání do toho kalorického příjmu. Přesně, my to třeba v tom objemu děláme tak, že když máme chuť na nějaký zdravý recept, tak se ho uděláme, ale už to nepočítáme. Je to vlastně cílení navýšení těch kalorií a nepočítáme to tak, aby jsme to měli stabilně v tom jídelníčku a počítali to, to dost dobře nejde. Takže proto jsme i zveřejňovali ty recepty, vždycky, když bylo na něco chuť, tak se udělal zdravý recept, zveřejnilo se to a tak jsme to měli. Ale chtěl jsem říct, že samozřejmě přesně tak, že to se to týká takových těch maximálních výsledků, ale samozřejmě pro vás, pro normální lidi, kteří chtějí jenom vypadat dobře, tak vždycky proto si voláme v té osobní, co se týče té osobní roviny spolupráce, kdy mám klienty opravdu na dálku a jsme ve spojení přes WhatsApp a můžeme to řešit trošku víc podrobněji, tak je to o tom, že se na těch potravinách domluvíme. Třeba někdo tam chce sýr, někdo tam chce mozzarellu, někdo tam chce tohle, chce tam třeba šunku, chce tam a tak dále. Takže vždycky najdeme nějaký kompromis v tom, aby jsme to tam zařadili a pak už to jenom hodíme do toho, aby to vycházelo do těch maker a do těch kalorií. Takže samozřejmě to lze. Já se jenom bavím o tom, že já bych takhle nedokázal, jakoby chci ten maximální výsledek z toho, protože mě to i baví, takže opravdu stavím na těch základních potravinách a moc tam tady těch věcí nedáváme. Přesně tak, tak to si myslím, že jsme vyčerpali. Takže stejná otázka, akorát co se týče tréninku. Takže zase, kdyby si měl vypíchnout nějaké základní věci, které se liší v dietě oproti objemu, co se týče tréninku, tak by to byly? Tak by to byly. Cviky zůstávají stejný. Já prostě celoročně stavím na stejným, de facto na stejných cvicích, který vím, že pro mě jsou dobrý v tom smyslu, že tam dobře zapojím ty svalové skupiny, už to mám za ty roky vychytaný, takže já trénink extra moc neměním. Měním akorát tu frekvenci těch tréninků, v tom objemu se snažím opravdu jít třeba jenom třikrát, je to těžký, ale tentokrát jsme to dokázali a udělal jsem tam progres mnohem větší než jindy, že jsme opravdu si řekli, budeme chodit jenom třikrát, nahrála tomu i ta doba, kdy se nemohlo cvičit, takže to mě donutilo k tomu to zkrouhnout, protože ty podmínky byly jiný, ale mělo to plaťáka a nabral jsem víc než jindy, když to teď třeba jsme šli do té diety a už jsem tu frekvenci těch tréninků zvýšil na 5 tréninků týdně, což je samozřejmě rozdíl, protože si chci víc dovolit v jídle a takže radši budu víc trénovat, než abych hladověl. To, jak se říká, i když ono, když víc trénujete, tak stejně ten hlad bude. Takže v té frekvenci tréninku. V objemu méně je více, v dietě samozřejmě chcete zvýšit ten výdej, to znamená, že tam navýšíte ty tréninky. To je asi tak základní, proto vždycky měním já i ten styl, v tom objemu se snažím mít vršek spodek, a když jdu potom do té diety, tak vršek spodek už bych těžko mohl cvičit vršek spodek pětkrát týdně, tak tam pak přidala ten push-pull legs a to mi vyhovuje, jestli tam s tím můžu hrát, jak potřebuji, nebo teďko i začátku, já jsem nechtěl, aby to bylo tak náročný, tak jsem to ještě rozdělil do 4, to znamená push-pull arms legs, kdy vlastně jedu prsa, ramena, potom záda, zadky, ramen, a samostatně ruce, u toho si odpočinu, to je odpočinkový trénink, protože jsem tam zařadil, a pak samostatně nohy. A točím to pětkrát týdně, takže ta každá partie stejně vyjde na to, že ji procvičím každý pátý den, což je dostačující v té dietě. Takže to je takový to hlavní, co se mění. A intenzitu, co se týče intenzity těch opakování,
tak de facto já jsem zastáncem těch respaus v té vrcholné sérii, v té pracovní sérii. Mám vždycky jenom jednu pracovní sérii, ať už v objemu nebo v dietě, mám jenom jednu pracovní sérii na, na ten daný cvik. Takže jediné, co se liší, je to, že v tom objemu mám těžší tu respauzu. To znamená, že se pohybuju od nějakých 11 do 20 opakování v tom součtu těch tří sérií v té respauze, když to teď v dietě jsem chtěl ulevit tím kloubům a tak dále, protože už mě to bolelo, jak ty lokty, tak kolena. Takže jsem ten rozptyl těch opakování v té respauze, součet těch tří sérií v té respauze zvýšil na 20 až 30. Skvěle mi to vyhovuje. Musím říct, že hned po 14 dnech, po třech týdnech tréninku, když jsem, jsem tomu ulevil, tak okamžitě ta bolest těch loktů a kolen je mnohem menší. Takže opravdu v tomhle věku 40 plus už je třeba dbát i na tohle a já to vždycky využiju hlavně v té dietě. Já se musím přiznat, že mi vždycky dělalo problém už jenom ta myšlenka, že bych šla cvičit teda jenom třikrát v týdnu. Robert mi za to vždycky nadával. Ale musím říct, že to má určitě něco do sebe a vyhovovalo mi to. A naopak teďka jsem měla docela problém v té dietě, když jsme nejeli na 5 tréninků v týdnu, se s tím tak nějak jakože zžít. Bylo to pro mě dost vyčerpávající, teď už bych řekla, že se to docela sedlo. Ale za začátku to byl docela skok, takže zase naopak mi dělalo problém cvičit častěji. Naopak, takže... Jo, to jo. Je pravda, že teď, jak jsme zvýšili tu frekvenci, tak jsme mnohem víc unavení najednou, ještě se utáhlo to jídlo. A zvykli jsme si zase naopak na ten trénink třikrát týdně, ale já ho opravdu nikdy moc často nedával, protože, jak říkám, taky přesně jsem to nevydržel. Čtyřikrát, ale Niky přesně chtěla chodit pětkrát, šestkrát, takže kolikrát jsme se k tomu chytli. Ale teď nám pomohlo i to, že jsme měli doma to kardio, takže vlastně jsme cvičili každý den, dá se říct, kardio bylo každý den, ale silový trénink byl jenom třikrát týdně v tom objemu. Takže dobrý. A budu se snažit už to takhle aplikovat na pořád, i když doufejme, už to bude pořád otevřený. Určitě tomu pomáhá i to kardio, že prostě nemáte jenom tu vidinu, že teda jdu cvičit, já nevím, pondělí, středa, pátek, ale mezi tím i to kardio, takže vy máte vlastně pocit toho každodenního pohybu, dalo by se říct. Takže. Ale mě to udrželo i víc tu štíhlost v tom objemu, kdy vlastně, protože ten výdej není takový, tři tréninky si tam necháte maximum, ale přece jenom 4 dny odpočívat, 3 dny cvičit, že ideální pro ten růst, ale zase bacha, musíte tomu přizpůsobit ty makra, to kardio tam je na místě, aby se to nešlo hlavně do tuku. Určitě. Takže to asi bych řekla, že co se týče tréninku nebo rozdílu v dietě a v objemu, asi tak nějak jsme to shrnuli, co jsme mohli. A další nejčastější nebo hodně častá otázka je, lidi se často ptají, jak si rozplánovat období diety a objemu, v jakém teda časovém rozmezí, nebo jak dlouho jet z dietu, jak dlouho jet z objem. A jestli jsou taky nějaké mezi fáze, mezi objemem a dietou, a nebo rovnou z objemu do diety a naopak. Je to individuální věc. Myslím si, že takhle obecně bych řekl, že objem bych jel do té doby, než to leze do tuku. Jakmile ztratíte tu citlivost a víte, že už to moc nedáváte, no, že už to nejde moc do svalu a spíš to nabíráte tuk, tak je čas udělat nějaký minikat, prostě to na pár týdnů schodit a pak třeba pokračovat. Tím pádem, schodit kalorie, tím myslím. Tím pádem to můžete jet celoročně, ten objem, tímhletím stylem, kdy vlastně navýšíte to snížení jenom třeba na údržbu, snížení sacharidů, zvýšit tu citlivost a tak dále. Můžou tam pomoct třeba nějaký přerušovaný půst, se taky aplikuje a tak dále, takže těch způsobů je spousty. Ale kdybychom to měli říct, taky obecní vodítko v tom objemu, ale kdybychom to měli říct, třeba rozfázovat, někdo to chce opravdu rozfázovat do toho roku, tak bych to viděl tak, že pokud teda udržíte formu samozřejmě, tak bych to viděl tak, že 6 měsíců objem, 3 měsíce údržba a 3 měsíce dieta. Důležitý je po té fázi toho objemu to nechat ty svaly v nějaké údržbě, už ani nenabírat, ani neschazovat, ale aby si to tělo na tu novou váhu zvyklo. Když to, když půjdete rovnou do extrému, že vlastně naberete, schodíte, tak i ztratíte tu svalovou hmotu, kterou jste těžce nabývali těch půl roku. Takže vždycky by tam měla být nějaká údržba, nechat to tělo, ať si na ty nový svaly jakoby zvykne, když to řeknu laicky, ať si na ně zvykne, udrží je a pak to začít pomalu osekávat. Ale samozřejmě 3 měsíce diety jsou pro někoho, kdo drží jakž takž tu formu i v té nabírací fázi, protože pokud máte 20-25% tuku, tak vám 3 měsíce diety nestačí. Takže spíš se bavím pro ty zkušenější lidi, kdyby to takhle mohli mít. Ale obecně pro celkově pro tu populaci, tak nabírat, dokud nenabíráte tuk. A když tam je tuk, tak to začít schazovat, dokud zase nemáte nízký procento tuku, aby
aby potom, když najdete na to pomalé navyšování té stravy, tak aby to nešlo do tuku a do svalu. Takže řídit se tím zrcadlem a jak to vypadá a tím procentem tuku. Tak tam asi není co dodat, to si vyčerpal všechno. Ještě bych možná zmínil, že zase naopak, když jdete z diety do toho objemu, tak ne, že tam rovnou vrhnete tisíce kalorií navrch, ale postupně to začíná navyšovat právě tou reverzní dietou. Je to skvělý období po té dietě. Je nejlepší okno pro nabírání čistých svalů. To tělo je citlivý, všechno tam šlape, jak má, takže když začnete pomalu navyšovat, tak to všechno půjde do svalu a nepůjde to do tuku. Je to i z té praxe od těch klientů to vidím, že opravdu, když dosáhneme skvělé štíhlosti a začneme navyšovat, tak i když jsme třeba ve třetím navýšení, tak pořád ještě hubneme. To tělo to zpracuje všechno, takže my vlastně ještě doladíme tu formu, že ten tuk leze dolů a svaly jdou nahoru, což je skvělý, takže tam to využít a nezničit to tím, že začne obžerství. Jakmile začne obžerství, který bude trvat, dobře, dejte si jeden den, dva, ale jakmile začne to obžerství trvat týden, 14 dní a tak dále, tak vy vlastně zkazíte veškerou tu snahu, co bylo v té dietě a přijdete o ten potenciál růstu těch čistých svalů po té dietě. Takže tam to chce opravdu rozumně navyšovat, udržet se na úzdě a pomalu navyšovat ty kalorie takzvanou reverzní dietou, kdy se dostanete až po nějakém čase do toho surplusu těch kalorií. To si myslím, že je zásadní, mnohem zásadnější přechod z diety do objemu, než z objemu do diety. Můžu potvrdit, tentokrát nebo loni po závodech na podzim jsem reversku dodržela a musím říct, že to bylo jako úplně nejlepší, co jsem mohla udělat, protože ten rok předtím jsem to neudělala, byla jsem z toho fakt jakože nešťastná. Takže letos nebo loni vlastně mi to vyšlo a vlastně než jsem šla do objemu, tak jsem pořád měla jakože formu, dalo by se říct, jo. Určitě se na to nevykašlat a kousnout se a ještě nějaký čas to vydržet a prostě nezačít labat, jak to jde. Ale tím pokazíte celý ten objem. Určitě, no. Takže to doporučuji z vlastní zkušenosti, že ta reverska se fakt vyplatí. No. Takže a hlavně fakt se snažit i v tom objemu udržet zdravý procento tuku, protože čím víc toho tuku na sobě budete mít, tak můžete být v surplusu, jak chcete, můžete dělat poctivě cvičení, poctivě stravu, ale budete nabírat tuk. To je prostě zásadní. Takže spousta lidí mi pošle obrázek, kde mají 20-25% tuku a chtějí do objemu. Takže já se pak snažím lámat v tom smyslu, že ne, nejdřív to zkvalitníme. Stejně, když člověk s 25% má tuku, když mu dáte jídelníček, nejenom mu dáte řád a tvrdý trénink, tak stejně i v té dietě, pokud je začínající cvičenec, nebo není takovej zběhlej, tak stejně naberej svaly. Takže prostě fakt to nejdřív zkvalitnit. Vždycky jít do objemu pouze tehdy, když máme nízký procento tuku. To si myslím, že je zásadní pro všechny normální cvičence, kteří z toho chtějí vytěžit maximum a chtějí vypadat dobře. Není opravdu důvod být celoročně 25% tuku plus a snažit se nabírat. To budete vypadat pořád nijak. A pak se divíte, že nemáte ty výsledky. Pak právě z toho vyplývá to, ježišmarja, jak to, že ten udělal takový progres za půl roku a já ne. Je to právě tím, že to zkvalitnil a vypadá to úplně jinak a to tělo prostě rozděluje ty živiny úplně jinak než ty, které zatučněly a to tělo se s tím nemí poradit a všechno, co rozdělí, tak zase rozdělí do tuku, takže tak asi to je. Přesně tak. Takže poslední bod, abyste trošku získali i náš pohled na věc, tak se tě zeptám jako prvního, jestli máš radši objem nebo dietu a proč? A aby si nám řekl nějaký pocity, jaký máš v objemu a v dietě. Já mám rád jenom začátek objemu, protože nebo celkově na objemu mám rád, že nemám tolik hlad. Takže i když já jsem opravdu žrout, takže já mívám i pokud držím fakt tak, jak to chci, tak mívám hlad i v objemu. Takže najím se. Najím se, není to takový jako v dietě. Ale ten proces toho nabírání mě nebaví tolik jako diety, protože v dietě sice mám hlad, ale vidíte výsledky. Prostě každý týden nebo 14 dní to vypadá jinak a lépe, což vás hrozně žene dopředu a baví vás to. Když to v tom objemu, než aby se něco hnulo, tak to trvá. Takže vy vlastně nabíráte a nic nevidíte a spíš koukáte na to, abyste nenabrali tuk, a nebo potom zjistíte, že to leze hlavně do tuku a je konec. Takže za mě pocitově lepší dieta, nebejt toho hladu.
No tak za mě má asi každý období něco. V objemu mám zase ráda ty tréninky, protože tam mám fakt sílu, mám energii, baví mě to a dokážu se tam zlepšovat. A to mě zase právě ten trénink baví mnohem víc oproti dietě. Tam jsem víc unavená, nemám tolik ty energie, kolikrát se do toho musím i nutit, abych to odjela tak, jak bych potřebovala. No ale v každém případě, co se týče teda fyzické stránky nebo vlastně i psychický, já to mám taky, že jakože v objemu prostě, jakmile se necítím dobře fyzicky, tak se necítím dobře ani psychicky. Prostě v tom objemu jsem taková otekla, svaly ztratí definici, protože jsem ženská, prostě ty svaly jsou maličký, takže jakmile prostě mám vyšší procento tuku, tak zmizí ta definice, je to takový vlastně jakoby nijaký, je to takový zalitý. Jako ono na jednu stranu je to asi jako, že, nebo je to normální samozřejmě, jo? Takže kdo má třeba podobné pocity, tak je to naprosto normální a je třeba se s tím nějakým způsobem vyrovnat v tomhle období, ale kde už je to normální? Ale zase třeba zase vyplněný džíny na zadku a na stehnech jsou taky fajn, což v dietě samozřejmě není, protože ten zadek sice jakože, ne že by šel úplně pryč, ale přece jenom ztrácí tu kulatost a tu plnost, že jo. Takže to je zase takový jinačí, ale v každém případě, kdybych si měla vybrat teda jenom jedno období, tak by to byla 100% dieta. Prostě líp se cítím fyzicky, tím pádem i psychicky a baví mě taky pozorovat ten progres a celkově to, jak se to tělo mění. U žen je to hlavně o psychice, protože ženy se vidí tlustý, i když nejsou tlustý, na to, když potom něco naberou, tak se vidí ještě dvakrát tlustý. Takže to je problém, ale právě to je problém i u žen, že proto jsou třeba celoročně v kalorickém deficitu. A to je problém, protože si rozhodí štítnou žlázu, rozhodí si všechno a potom dělají, co dělají, tak nehubnou a tloustnou. Takže hlavně u žen bych apeloval na to, že opravdu jenom určitý období v roce jsou v nějakým větším deficitu kalorickým, ale jinak musí mít prostě aspoň na údržbě kalorií, ať stůj, co stůj. A až vypěstujete ten svůj metabolismus, tak potom budete štíhlí celoročně. Ale tím, že budete do extrémních diet, a celoročních extrémních diet, jakože ženy to tak umí a myslí si, že když nebudou jíst, že to je to nejlepší cesta, tak je to cesta spíš do pekla, protože pak tím tělem nehnete a neuděláte tu formu nikdy a budete vždycky mít prostě nějaký procento tuku, s kterým nehnete. To je zásadní, u žen je to mnohem ošemetnější než u mužů a dělá to hlavně právě ta psychika. Jsou méně odolní na tohle, než chlap, když přibere pár procent tuku, jak si z toho hlavu tolik nedělá. Je zarytý v naší společnosti, že tušnější chlap je chlap, což je nesmysl samozřejmě, ale aspoň to pomůže tomu mozku a té psychice. Ale ještě bych zmínil u Niky, je pravda to, že jsem zapomněl na to, že v objemu je skvělý trénink. To je ten rozdíl. V jídle, jak říkám, ty výsledky nejsou tak vidět, ale zlepšujete se ve vahách, baví vás to, je tam spousta energie, je tam pumpa, je tam plnost, takový ten pocit z toho tréninku je superový, což je skvělý, když to psychika je právě u chlapa zase jde dolů, co se týče tréninku. Protože chlap chce zvedat, ať si říká každý, kdo chce, co chce, tak prostě když už nabral nějaký ty kila třeba na těch základních cvicích, ať je to dřep, bench nebo cokoliv, tak je rád a pak v dietě najednou nemá tu sílu a setkávám se s tím strašně moc u klientů chlapů. Že prostě ta váha na té čince jim jde v dietě dolů a my jsou z toho úplně nešťastní a myslí si, že to je všechno v prdeli a tak dále. Je to normální. Kdybych to řekl jednoduše, objem je o to, aby jsme ty svaly nabrali a aby jsme progresivně přetěžovali při tom tréninku a šokovali ty svaly, aby rostly. Když to dieta je jenom o tom udržet tu stávající váhu, kterou jsme nabrali, i když to samozřejmě pak nejde a ta váha na činčince jde dolů, ale hlavně snažíme se jenom udržet ty svaly, které jsme v těžce vybudovali. To je zásadní v té dietě. My už se nesnažíme cokoliv budovat nebo to, ale udržet. Takže nekoukat na to a samozřejmě i pocit pro chlapa, který si obleče tričku, který mu bylo trošku těsnější, najednou v něm plandá, tak si připadá prostě hadr a že je všechno v čudu, ale není to tak, je to fakt jenom tady v té makovici uvědomit si ty cíle a i když je to těžký, samozřejmě to je podle sebe, moc to nechci říkat, ale uvědomit si to, že prostě to dělám proto, abych se zbavil toho tuku a udržel ty svaly. A aspoň pak zjistíte to, že ve finále x procent té velikosti dělali tuky, což samozřejmě k ničemu a vy chcete jenom svaly. Přesně tak. A teď mluvím za ženy nebo k ženám. Prostě na tom každém období, ať je to objem nebo dieta, je třeba si najít něco, co vlastně jako je váš ten cíl, jak říkal Robert. Prostě v tom objemu se budete cítit silné, bude to prostě takový plný, budete mít energii do toho tréninku a musíte to brát jako období pro to zlepšení, abyste prostě vybudovali tu svalovou hmotu, aby ten zadek byl kulatý a prostě abyste pak mohli do té diety s tím, že to, co jste vlastně vybudovali v tom objemu, tak pak
uvidíte na konci té diety a to je vlastně jako takový jakože za odměnu a musíte si to prostě správně nastavit v té hlavě, protože když se budete stresovat tím, no teď v objemu prostě přiberu a zase naopak, no ale teď jsem úplně taková jakože se schlá v dietě, tak akorát se budete trápit tím, jak to prostě momentálně je. Takže je třeba si to tak nějak uspořádat v té hlavě, vědět, proč to děláte a za jakým cílem to děláte a mě osobně to třeba hrozně pomáhá se s tím takhle vyrovnat v tomhle smyslu. Nastavení hlavě je zásadní v tomhle sportu, to je jasný, ale hlavně taky bych ještě vypíchnul jednu věc a nechtít všechno hned. Počkat si na to. Je to celoroční proces, několikaletý proces. Ještě když třeba někdo začne cvičit až po 30, nebo to, tak je to samozřejmě, o to je to těžší. Takže to je třeba mít na mysli, že to není otázka toho, že to budu dělat 3 měsíce a budu mít formu jako všichni ostatní kolem, někteří sledují a kteří jsou mým vzorem. Ale to jsou roky tvrdý práce. Je to prostě součást vašeho života a musíte tím žít a pak teprve ty výsledky pořádný uvidíte. Samozřejmě jsem rád, ať se hýbe každý, kdokoliv, jakkoliv, ale pokud chceš výsledky, musíš tomu opravdu věnovat a pokud vás baví fitness, tak je to prostě celoroční proces, dlouholetý proces a k těm výsledkům se musíte dopracovat. A nikdo vám ty výsledky neudělá během 3 měsíců nebo půl roku a to nejde. Proto říkám, že je snažší na začátku dieta, protože v dietě aspoň ty výsledky, nějaký výsledky vidíte. A hlavně u žen to vidím, když děláme měření, tak třeba v pase minus 2 cm a tak dále. Váha sklesla o kilo a jsou šťastní, jsou namotivovaní a jedou. To je super. A proto pak se snaží právě být celoročně v tom deficitu, že je špatně. Ale v té nabírací fázi kort u žen, co se změní za měsíc, za dva? Málo, pramálo. U chlapa taky. Říkal jsem to, chlap, když nabere čtvrt kila měsíčně svalových hmoty, tak je to kurva genetika, kurva dělá všechno dobře a tak dále. Takže si to vemte, čtvrt kila. Takže ale přitom každý stupně a chce mít kilo na váze za týden. Ale co to bude? Voda nebo tuk? Takže to je třeba si ujasnit a dát si ten cíl, prostě za rok přiberu 2-3 kila. To jsou reální cíle, ne za měsíc. Takže tak to je a proto objem je fakt asi, co se týče tohohle, asi těžší než dieta, protože vidíte méně výsledků. A trvá to strašně a mnohem déle než v dietě. Přesně tak, všechno má svůj čas. Všechno. Všechno s rozumem a dejte tomu hlavně ten čas. Všechny body jsme vyčerpali. Máš něco na srdci ještě? No, samozřejmě, pokud byste to chtěli rozfázovat do toho roku a chtěli s tím pomoct, hlídat tu formu a tak dále, tak to jsou to úplně ty osobní spolupráce, kdy opravdu je třeba se s náma spojit, kdy se domluvíme na všem a potom samozřejmě už jsme k dispozici, aby jsme to hlídali za vás a vy jenom máte nastavení jídelníčky a tréninky a jedete celoročně. Přesně tak, je to hodně individuální, každý má jiný výchozí bod, takže je třeba pracovat s každým člověkem podle toho. A hlavně se můžete podle toho i naučit s tím pracovat sami, pokud jste vnímaví klienti a budete si všechno pečlivě zapisovat. I teďkon třeba, když nechcete investovat ty peníze, chcete to dělat sami, tak aspoň jediný, co dělejte, je si psát deník, jak ve stravě, tak v tréninku. A pak to můžete vyhodnotit. Tady jsem půl roku neudělal žádný progres a jedl jsem takhle a cvičil takhle. No tak asi někde chyba, že jo. Takže podle toho pak se můžete k tomu vracet a měnit. A naučíte se s tím pracovat a pak jakmile to máte zažitý už a víte, co dělat, tak to je velmi snadno, snadno to nejde, jako je to furt dřina, ale aspoň máte čistou hlavu. Takhle furt přemýšlíte, dělám to dobře nebo špatně a to je nejhorší. Nebo nedůvěra, že třeba si to necháte od někoho nastavit a co když to nastavilo špatně, nebo co když tenhle protein je lepší a co když tohle je lepší a jakmile začnete tohle, tak je konec. Vy prostě musíte mít jasný plán, hlavně mu věřit, dát mu šanci tomu plánu a tvrdě ho do puntíku plnit. Až když za rok, nebo z nějakým horizontu, těžko říct, jaký období záleží, jakým se nacházíte, až v nějakým časovým horizontu zjistíte, že to nefunguje, tak pak je třeba to měnit. Ale dát tomu šanci a nechtít ty výsledky hned během prvního měsíce. Já jsem si třeba dřív vůbec nepsala tréninkový deník a teď si naopak neumím představit, že bych si ho nepsala. Já občas třeba, když zapomenu se zapsat tu váhu nebo opakování, tak já ten další trénink jsem úplně nešťastná, že jsem na to zapomněla a že teda jakože vůbec teda nevím. Jo. Si někdo myslí, že to nehraje roli, ale je to velká, fakt zásadní, když prostě přijdeš a víš, že si prostě udělal tenhle cvik, minulý trénink, 12 opakování s určitou vahou. A ty teď přijdeš a víš to, máš to napsané a víš, že musíš udělat 13 opakování. Tak je to hrozně znát v tom výsledku během toho roka. To je prostě obrovský, a zároveň tě to motivuje, je to cíl. Prostě minule jsem dal 12, dneska dám 13.
A prostě, a ty, ať se děje, co se děje, tak prostě to chceš dát za každou cenu a to tě vžene vpřed a je to skvělý pro to progresivní přetížení. Než to, když přijdeš a vem si to, co dáš těm svalům, když minulý trénink si to udělal takhle a teď to pojedeš o 20 kg míň a uděláš ten samý objem práce. Ten trénink byl de facto zbytečný. Ono jakoby dřív lidi si myslí, že když oddřou ten trénink a budou unavený a odrovnaný, že to stačí k tomu růstu toho svalu a bude to fungovat. Ale tak to není. Ono je lepší k tomu přistupovat tím způsobem, že radši nebudu tak zničený, ale odvedu víc práce, než jsem odvedl ten minulý trénink. Je to furt ty versus ty a potřebuješ se porazit a to jsou ty výsledky. Takže objem práce, když budete navyšovat objem práce, tak ten se vždycky v nějakém bodu zastaví. Když to navyšování progresivně té zátěže můžete dělat do nekonečna s určitýma deloadama. Hmm. Takže to je třeba mít na paměti a to, že jsem zničil sval, ještě neznamená, že bude růst. Musíte mít hlavu a spousta lidí dělá, protože se snaží navýšit ten objem práce nebo se snaží ještě víc unavit ten sval, tak dělá spoustu cviků a spoustu sérií naprosto zbytečných, které už jsou kontraproduktivní a pak to nezabezpečí ten růst. Hmm. To se ty konce bavíme o objemu, ne o dietě. A v dietě samozřejmě zase může mít za následek, že už zbytečně pálí svaly. Takže ono se říká, je to velice jednoduché, ale zároveň ty principy základní jsou složitý pro normální lidi a je třeba je nejdřív pochopit. Pak až ukazovat na to, že někdo je lepší proto a proto. Prostě musí si sáhnout do svědomí a většinou to říkají lidi, kteří neudrželi ani, neví, jak k tomu přistupovat. A když už ví, tak to nevydrží několik měsíců a natož několik let aplikovat. A to je ten hlavní problém v tom, že někdo ty výsledky má a někdo ne. Přesně tak. Takže to je asi všechno pro dnešek. Budeme se zase těšit u dalšího videa. My jsme se na to dneska takhle krásně oblekli. Takže černý, smutek, protože jsme v dietě. Doufám, že máte veselější den, než je barva našeho oblečení. A my se budeme těšit zase u příštího dílu a mějte se krásně. Ahoj. Ahoj.